Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a opět se nacházíme na test serveru. Už si to pomalu začíná stávat zvykem, že snad skoro každý den je aspoň jedno video z test serveru, ale je tady prostě tolik novinek, které bychom si měli ukázat, že se to nedá všechno nacpat do jednoho videa. Minule jsme si teda ukázali polský tanky, ukázali jsme si osobní mise a dokonce i nějaký ty tajný prémiový tančíky sedmičkovýho týru. Dneska si ale ukážeme dvě nové mapy, které společně s tady tou verzí přicházejí. Přičemž ty mapy jsem ještě neviděl, takže vůbec nevím, co mě čeká. A společně s některýma z vás si myslím, že ty mapy uvidím úplně poprvé. Což si myslím, že bude docela zajímavý. Vím, že jedna z těch map by měla být nějaká polská. No a jelikož si to budeme ukázat ve výcvikové místnosti, tak si na to dám nějaký ten polský tank. Zároveň si ale nechci kazit překvapení, až přijdou na normální server, a proto si dáme 4 TP, neboli ten jedničkový týr, který potom všichni dostaneme do garáže. Aspoň si zároveň vyzkoušíme pohyblivost tohoto tanku. No ale nebudu to teda dál zdržovat a pojďme se na tu první mapu podívat. No a dostáváme se teda na mapu. Mapa se jmenuje Studzianki. Měla by to být speciální polská mapa a hnedka teda na první pohled vypadá hodně dobře, když se na to podíváme. Máme tady teda nějaký pole před sebou, i podle minimapy, což nám tak nějak ukazuje, a měly by tady být nějaký baráčky, nějaká řeka, takže si to postupně projedeme a zjistíme. Tohle to jsou jasné pozice na TDčka, který vlastně se spavnou a hnedka vyjdou do těch keřů tady, tam si stopnou a jakmile se jim aktivuje maskovačka, tak už to budou hrát prostě na maskování a na to, že kempy a střídali z dálky. No a dobrý je, že tady je takovýhle kopeček, že se tady dá vlastně jet pod tím, takže těžký tanky, třeba takový ty pomalejší, jako je Maus a prostě další takovýhle, nebudou hnedka vidět a nebude se po nich hnedka střílet. Stejně tady jsou, koukám, další keře, který je zakryjou, aby vůbec ty těžký tanky stihly dojet do toho města. To je třeba problém na některých těch mapách, kdy vlastně ty těžký tanky vůbec nestíhají. Třeba na Malinovce, tak tam je ten problém hodně veliký. Na první pohled ten prostředek, to pole, vypadá to trošku jako, kdybychom hráli pro Chorovku. Nebo právě již tu zmiňovanou Malinovku. Kvůli těm keřům zase. Docela zajímavý. Pak to máme teda takovouhle typickou polskou vesničku, která vypadá hodně dobře. To se mi teda líbí, takhle udělaný, že to je. Dokonce tady otevřený dveře, nějaký kolo tady je opřený. Takže ta vesnička vypadá hodně dobře. Typická polská. A tak by to mělo být, když je tahle mapa speciálně pro ty polský tanky. To samozřejmě neznamená, že byste se sem nedostali i s jiným tankem, samozřejmě se sem dostává každý, ale je to na oslavu těch polských tanků, jako když přišly československý tanky a přidali vlastně mapu Plzeň. Tady máme teda něco jako řeku, takovou vyschlou divnou, což nevím, jestli se úplně využije v nějaký ty bitvě, že možná tam někdo najede třeba s lehkým tankem a pak bude jen opatrně vykukovat, aby to nasvítil celý, takže tohle to bude asi dobrá mapa pro Lighty a pro Arteny, ty tady budou asi spokojený. A právě pro ty těžké tanky a další takovýhle tanky, které se hrajou víc na pancíři, je tady tahle ta vesnička úžasná. Teda tadyhle se přejíždí asi přes ten most jenom, nebo je tady i nějaká jiná cesta? Vlastně, dá se to vzít i tím spodem. Tady by se pak dalo vyjíždět i na věž, takže vypadá taky hodně dobře. Zatím se mi ta mapa dost líbí. Opravdu pěkně udělaná. Ty cesty tady. A ten kouř tamhle v dálce, něco tam asi hoří. Něco dost velikýho. Co tady máme dál? Tady se mi zdá, že ta mapa je docela veliká. Mě až teda překvapuje. Tahle ta strana je teda jasně pro ty těžký tanky, které se střetnou v té vesnici. Občas se možná nějaký to TDčko střelí, nebo nějaká ta Artina se střelí. Zatímco prostředek je jasně určený pro lehký tanky a pro stíhače, který na těch pozicích budou strašlivě rychle a hnedka se budou přestřelovat vzájemně. Herním stylem to trošku připomíná, řekl bych, Malinovku, akorát, že tady vlastně se nejezdí někam bokem na kopec, ale pojede se tady přes to město. Opravdu ale důležitý je, aby tady nenastal ten problém, že třeba představte si, že se spavnete, jedete tady mauzem, než dojedete k tady té budově, tak už dostanete třeba za tisícovku. To je nejhorší možnost, co by se mohla stát, ale já doufám, že ty keře tomu zabrání a zároveň tomu snad zabrání to, že je to docela veliká vzdálenost přes celý to pole. Tady se podívejte, když se najdeme tady do keře, tady odsaď vlastně ty keře na té druhé straně jsou docela daleko. Ten kulomet, co máme, ten je superovej. Dobrý, pojedeme dál. Tady máme teda druhou vlajku, tady začínají nepřátelé. Na vlajce jeden baráček, za který se pořádně nedá ani schovat.
Že vlastně ten cap je dost otevřený a když někdo bude capovat, tak tam může přijít někdo, kdo to bude chtít dekapnout a téměř bez problémů by to měl zvládnout. Já si teďka ale všímám, že tady je ještě taková řada keřů za tím capem a to je pořád ještě na mapě? Ano, to je pořád ještě v mapě, takže tam se dá potom taky kempit, když třeba nepřítel proráží dopředu, nějaký ty stíhače se stihnou stáhnout předtím, než je někdo zničí. Tak tady pak mají další keře a že těch keřů je tady hodně, kde můžou kempit. Zároveň tyhle ty keře poslouží jako taková ochrana pro dělostřelectvo, si myslím. Jako hodně dobrý. Opravdu tady ta mapa bude hlavně pro ty lehký tanky, stíhače a dělostřelectva. Tady budou určitě nejspokojenější. Otázkou je pak, jak to bude s těma těžkýma tankama, protože já nejsem schopen teďka úplně porovnat tu vzdálenost, jestli opravdu třeba ten mouse bude vidět, když pojede, anebo ne. Tady nám teda něco hoří. Zase to tady vypadá perfektně. Akorát jsme se o něco zasekli, nevím o co. No a tady máme koleje. Tady máme koleje, jako jsou třeba na Prochorovce. Tím, že ale není ten kopeček až tak vysoký, takže nějaký ty větší tanky tady budou vidět. Já pořádně nevím, pro jaký týry tahle ta mapa je určená. Ale hádám, že až pro nějaký ty vyšší týry. Což, nevím no, mezi nízkýma týrama by tahle mapa byla určitě největší zábava. No, teďka jsme teda na druhé straně mapy. Tady jsou ty koleje, které vedou skrz nějakou továrnu, takže zase ideální místo, kde se můžou střetnout těžký tanky. Takže budete mít vlastně nějaký těžký tanky tady, u té továrny, a další těžký tanky můžou být spodem, kolem té vesnice. Což ale může zase trošku dělat problém, když se ten tým špatně rozdělí a ten druhý tým třeba pojede jednou stranou, takže zase bude tady docela zajímavý taktizování, doufám, že to bude možný hrát i na klanovkách. No a strašlivě se mi líbí, jakým stylem je to tady udělaný. Tady je teda nějaká vybombardovaná továrna v plamenech. No a tady vlastně se dá teda projet dál přesto. Ano, už jsme zase na konci, takže jenom takovýhle malý místo na přestřelování se nějakýma těma těžkýma tankama nebo třeba nějakýma těžkýma stíhačema, který mají pořádný poškození na ránu. Ale i tak si myslím, že docela dobrý. Zajímavá určitě bude i varianta, kdy třeba jeden tým to prorazí jednou stranou, dejme tomu někam dopředu, že projedou, já nevím, třeba až na C8, když se podíváme na tu mapu, jakoby z naší strany. A třeba na tohleto místo, kde teďka stojíme, si najede dělostřelectvo. Jakoby našeho týmu. Když by to odsaď střílelo, tak no, to může být taky hodně dobrý, si myslím. Třeba nějaký takovýto šestkový dělostřelectvo, který je malý, třeba ten Francouz, tady když by stál, no. Ten by tady asi dokázal hodně. Jedeme ještě dál, když to už se pomalu blížíme na konec. Zase tady ta cesta je udělaná tak, aby se dalo jet tak nějak jako spodem a ty těžké tanky se sem mohly stihnout dostat. Samozřejmě ty těžké tanky budou větší, než je ten můj 4 TP, kterým teďka jedu. Ale zase většinou ty těžké tanky mají nějaký ten pancíř na věži, takže i když by někdo trefil, by měli vydržet. Zároveň teda je tady zase spousty keřů, který větší maskování těm tankům, který projíždějí k těm továrnám. Takže hodně dobrý, navíc tady si taky může stoupnout nějaký to TRčko. No, zatím to vypadá na hodně, ale opravdu hodně pěknou mapu. Dost se mi to líbí, i když většinou mám radši spíš městský mapy. Tak ale zase se mi tady líbí ta varianta, že můžete jet k té továrně, a nebo do té vesnice a potom už to máte normálně přestřelování na krátkou vzdálenost. No a poslední část téhleté mapy, která určitě stojí za zmínku, je vlastně nahoře, Bčko, Ačko. Tady máme teda nějakou řeku, která tu protéká a dalo by se tady nějak využít toho terénu. Určitě tady zase nějaký keře jsou, takže když by se sem dostal nějaký rychlej stíhač, tak by mohl docela otravovat ty těžké tanky. Úplně si říkám, jestli takováhle mapa není prostě příliš velká, není tady příliš možností, jakým stylem to zahrát. Na to, že pak v bitvě je jenom 15 tanků, že tady třeba kdyby bylo 30 tanků, tak si myslím, že by to bylo lepší, když by to byla velká mapa. Ale to myslím, že velká mapa není. Jezdí tady někde teda můj spojenec, 53 TP, zkouší si polský tanky. No a co tady ještě máme? Tady máme další pozici pro TDčka, který by se sem mohli dostat. Ale když by už tým vyhrával, tohle to je úžasná pozice na ostřelování, podívejte se, vlastně ze všech stran jste zakrytý keřema, takže vám to dává úžasný maskování a můžete si jenom vybrat, kterým směrem chcete střílet. Otázku je, kdo se na tuhle tu pozici včas dostane, protože pokud ten tým pojede rychle, tak si myslím, že ten stíhač, co by sem když tak přijížděl, tak by viděli. No. Jsem opravdu zvědav, jakým stylem se to bude potom na těch náhodných bitvách hrát, protože vždycky každá mapa má nějaký svůj styl, kterým se to jezdí. Většinou teda, když nejsou nějaký extrémy, že ten tým třeba jede jednou stranou.
Že by mě zajímalo, jaký styl hraní si najdou hráči na tyhle mapě. Tady máme takovouhle skálu. Za to se můžeme taky schovat a taky hodně dobrý místo na odstřelování. No, tak vyloženě tahle ta mapa je jasně pro lehký tanky, možná pro střední tanky, stíhače a hlavně dělostřelectva, což asi moc hráčů až tak nenatchne. Pro ty těžký tanky jsou tady místa taky, i když jich není až tak moc. Za mě teda tahle ta mapa ale vypadá dost pěkně a zajímal by mě i váš názor na tuhle tu mapu. Líbí se mi, že je takováhle speciální polská mapa Studzianki a opravdu podle mě dobře udělaná. Hodně dobře udělaná mapa, dalo by se tady i něco třeba suprovýho natočit, nejenom prostě nějaký ty klasické bitvy, ale nějaký to blbnutí nebo něco takového. Protože tady na té mapě je toho asi docela dost. Ještě mě napadá, že bychom si mohli projet ten prostředek, jestli opravdu tady se vejde nějaký ten lehký tank, anebo když tak někdo, kdo by hrál na věž. Vejde se tady celkem bez problému. Když bychom měli nějaký vyšší tank, třeba nějakou osmičku, já nevím, třeba T32, tak by to tady mohla hrát krásně na věž. Ale to by se sem samozřejmě musela dostat. Čímž mě ale taky napadá jedna věc, protože tady se budou prostředkem přestřelovat TDčka. To když přes tu vesnici projede nějaký ten těžký tank právě s odolnou věží, jako je ta T32, jako je Patriot, nebo třeba 50 TP, a tady u toho mostu sjede dolů do té řeky, nebo do toho koryta, a tím korytem projede až někam právě doprostřed, nebo třeba aspoň tady. Tady když totiž vykoukne, tak podle mě pokud bude mít dobrou posádku, tak by některý ty TDčka mohl vidět. Takže těch možností tady, jakým stylem tuhle tu mapu hrát, je spousty. Pokud by to bylo na klanovkách nebo něčem takovým, tak si myslím, že vymyslet tady nějakou speciální taktiku, která by mohla většinou fungovat, asi nebude úplně nejjednodušší. Za mě teda hodně dobrá mapa, líbí se mi, ačkoliv se trošku obávám, jak už jsem říkal, o některé ty těžké tanky tady, kdy prostě nejsem si jistý, jestli do té vesnice nebo i k těm továrnám nebudou střet TDčka, nebudou tam střet nějak moc artiny a tím by ten souboj mezi těma těžkýma tankama úplně zničili. No, uvidí se. To se pravděpodobně dozvíme až ve chvíli, kdy tahle ta mapa přijde do hry. Mně se teda líbí, takže za mě velký palec nahoru a napište mi vaše názory na tuhle tu mapu. No a my už se pojďme podívat na tu druhou, která společně s novou verzí přijde. No a druhá mapa, kterou tady máme, je Minsk, ale ta zřejmě ještě není tak úplně hotová. Podívejte se na název té mapy 90 Minsk Name, takže to ještě asi úplně není hotový. I tak se na ní ale můžeme podívat. Tentokrát to teda bude asi vyloženě městská mapa, která ale vypadá docela zajímavě, protože prostředkem nám tady teče nějaká řeka. Ty budovy tady zase vypadají hodně pěkně. A i docela zajímavá hudba nám tady hraje. Pojďme se teda na to podívat. Začínáme tady nahoře, s tím, že tady jsou cesty přímo přes město. Tak tohle to bude zase, jako ta minulá mapa byla vyloženě pro ty TDčka, pro ty lighty a artinky, tak tahle ta mapa bude zase 100% pro těžký tanky, to už úplně vidím. Já jsem si teda tentokrát na tohleto testování vzal něco trošku rychlejšího. Co tu tady máme? Takovej nákladňák tady stojí. Ah, dobře, ale. Tady stojí ještě nějaký auta. Tohle je hodně pěkně udělaný. No tak tohle to se mi zatím líbí opravdu hodně. Co tady všechno máme? Tohle to je místo, kam asi většina tanků často nepojede, ale tak to už vidím, jak se někdo bude ve výcikovce snažit dostat se do toho dvora tamhle, pokud teda z druhé strany jede není cesta. A my teda pojďme dál, máme tady rovnou cestu, vlastně přes celou tuhle tu mapu, až k té druhé vlajce. Tím, že teda tady se ty tanky ani přes celou tu cestu neuvidějí vzájemně, a uprostřed je nějaký památník nebo něco takového. Takže ani přes ten se neuvidějí, no ale těžký tanky, předpokládám, že některý nejedou sem rychle. Tady se třeba schovají. Ne, tak tady se neschovají, vzhledem k tomu, že z boku je sem vidět. No, tak to úplně nevím, jak tady ty těžké tanky budou jezdit. Samozřejmě můžou taky vybrat variantu, že pojedou třeba tady přes ten dvůr. Je tady nějaký staveniště, tady je rozestavěná nějaká budova. No a tady ty uličky vypadají hodně dobře, ani nevím, do kterých se můžeme dostat a do kterých ne, tady asi ne. Tak přímo na stavbu nesmíme. No, ale ty ulice tady vypadají dost dobře. Zároveň ale tahle ta mapa působí, že je docela malá, že není tak veliká jako ta předtím. Což ale bude asi patřit i k tomu, že je to prostě městská mapa. No, to vypadá, opravdu vypadá to hodně pěkně. Je vidět, že s touhletou mapou si hodně vyhráli. I přesto, že teda nejspíš ještě není 100% hotová.
Nebo možná chybí jenom popisek a název té mapy, 100% správně, nevím. Že takováhle úžasná dlouhá ulice přes celou mapu. To mě docela zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby tady proti sobě rašovali dva týmy přes tu ulici. Myslím si, že to by bylo hodně hustý. No, my to projedeme až nakonec. No, takže tady máme vlastně příjezd k té druhé vlajce. Zase stejně jako na té horní straně, tak i tady na té dolní budou nějaký ty dvory mezi těma barákama, můžeme se do nějakého i podívat. Dokonce zase je tady nějaký staveniště, něco se tady staví, takže je vidět, že v Minsku asi hodně budujou ty budovy. A další takové věci. Tady ty keře asi moc velkou roli hrát nebudou, to by se muselo hrát mezi nízkýma týrama, což teda mám trošku pocit, že tohle nebude pro nízký týry. I když tohle je přesně další taková úžasná mapa, kterou bych strašně rád hrál mezi nízkýma týrama, protože najednou třeba tady to by bylo strašně moc o maskování a o dohledu. Celkově na těch nižších týrech ten dohled a maskování rozhodují o dost víc než na těch vyšších týrech, pochopitelně. No ale to je jenom jedna část mapy, to město a ta dlouhá cesta přes celé to město. Pak tady máme takovejhle úžasný park uprostřed s dalším staveništěm. A nějakou... Jo, to je ta řeka tady. Mám pocit, že je ale tady na těch místech trošku špinavá ta řeka, ale tak to nám nevadí, my to vezmeme přes most. Ano, zase jeden z takových těch mostů, který vypadá úplně úžasně, když přes něj jedou třeba tři mauzové. To je nejlepší. Dá se teda celkem jasně říct, že ten prostředek, kdy tady máme ten park, se bude hrát na ty lehké tanky a zase na ty stíhače. Takže je tady i to místo pro ty lehké tanky a pro ty stíhače a určitě se tady přijdou na svoje. Zároveň ale tahle ta mapa je 100% především určená pro těžké tanky, což můžete i vidět na tom, kolik vlastně ulic tady je a kolik dvorů, ve kterých se můžete nablízko střetnout s dalšíma těžkýma tankama, plus různé překážky, za které si ty těžké tanky můžou schovat, jako je třeba tady. Ovšem, viděl jsem dobře. Tady stojí ruský vrtulník. Tak ten vypadá úžasně. Není to ruská MI-24? Myslím, že je. Uprostřed cesty si tady stojí. Tak tohle je perfektní. Můžeme ho zničit? Když to bude úplně škoda, že ho zničíme, ale můžeme ho zničit, no. Tak tohleto je paráda. Takovýhle vrtulník tady. Co tahle ta část mapy? Tady máme zase ten park ještě. Pak tady už jsou nějaký ty budovy. A teďka koukám, že ono mezi ty budovy se dá i zajet. Takže tady je to vlastně pro těžké tanky primárně. Ale myslím, že se tady nestratí ani některé střední tanky. Teda já se tady ztratím o některé ty předměty, které nejdou rozbít. Tamhle ten průjezd? To ne. Projde tam tady vůbec mouse? To vypadá superově. Tak tohle je geniální. Opravdu geniální. Zase perfektní mapa na to, aby třeba tady dalo natočit něco. Něco jiného než jenom klasická bitva. Mám takový nápad, ale nebudu ještě prozrazovat. Co tady ještě máme? Máme tady ulici, která vede úplně po kraji mapy. Ale moc daleko nevede, takže mají jakoby jenom z jedné strany tu ulici. Jo. No, trošku tím, jak ta mapa vypadá a asi i tím, jak se bude hrát, mi to připomíná takovej trošku zvětšený. No, trošku upravený. Ruinberg. Protože, podívejte se na to, tak máme tady to město, kudy se bude jezdit pro ty těžké tanky. A to vlastně jakoby vypadá jako v tom Ruinbergu. Pak tady máte nějakou teda tu cestu okolo toho města, což je podél té řeky ještě. Pak tady máte ten prostředek, podobně jako na tom Ruinbergu. Asi tady veliký park, i když tady ten park je o dost větší. No a pak na kraji mapy pár budov. Takže je možný, že tvůrci tyhle tý mapy se trošku nechali inspirovat právě tím Ruinbergem. A ještě než teda... Musím se taky podívat pod most. Tady všechno je. Už jsem čekal, že tady budou nějaký graffiti na zdi, ale asi ne. Tak to je smůla. Tak pojďme se otočit. Mapa vypadá zase perfektně, jako. Ta mapa se mi hodně líbí a bude to určitě příjemná změna. Mám s ní zase trošku obavy, jakým stylem se bude hrát. Možností je tady víc než dost. Ale tohleto, tak tohleto je to nejlepší, co tady je. Tohleto je opravdu to nejlepší, co na této mapě je společně s tím vrtulníkem ještě. Můžeme to zničit, to asi nemůžeme, že jo, to je moc veliký. Ale to zničit nemůžeme, škoda. Takovýhle obří kolo. Tak to je perfektní.
A zase sem jede můj spojenec 50TP, tentokrát zkouší další polský tanky. No takže takováhle úžasná mapa se na nás chystá. A i v tomhle tom případě mi napište váš názor na tuhle tu mapu a můžete ji třeba ohodnotit. Třeba 1 až 10, přičemž 10 je nejlepší, tak mi ohodnoťte, kolik bodů byste tyhle ty mapy dali a stejně tak, jak byste ohodnotili tu mapu předtím, tu mapu Studzianky. Obě dvě mapy se mi hodně líbí a já přesně nejsem schopen říct, která z nich mi přijde lepší. Možná, že nakonec tady ten Minsk? No, opravdu uvidí se ještě, no. Jsem zvědav na vaše názory, co si tady o těch mapách myslíte. Nezapomeňte mi to teda napsat dolů do komentářů. No a právě jsem našel úžasnou možnost, jak dnešní video zakončit a čím se vrátit do garáže. A to je, že si půjdeme zaplavat. Teda, BTSV by mělo plavat, ale zřejmě to pořád ještě neumí a asi ani nikdy umět nebude. Zajímalo by mě, jestli nějaký vyšší tank by tady třeba přežil a projel to až na druhou stranu. Každopádně, my jsme se tady utopili, bohužel, a pojďme se teda vrátit do garáže. No a tímhle se teda dostáváme pomalu na závěr tohoto videa. Ukázali jsme si dvě nový úžasné mapy, které obě vypadají naprosto perfektně a těším se, až si je budeme moci zkoušet i v normálním boji a doufám, že budou co pro nejnižší týry. Tam by to bylo opravdu hodně zábava, ale myslím si, že to bude spíš právě pro nějaký ty osmičky, devítky, desítky, no. Uvidíme. Já nijak víc informací jsem si o těch mapách nezjišťoval, takže zatím nevím. Pokud třeba někdo z vás ví nebo má aspoň tušení, pro jaký týden by to mohlo být, tak mi to napište dolů do komentářů. Ale hlavně se budu těšit na vaše komentáře, kde budete hodnotit tyhle ty mapy. Dostáváme se teda na závěr tohoto videa, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Jak už jsem říkal, napište nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si je všechny pročtu. Pokud budete mít nějaké dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se nás budu těšit zase u dalšího videa, třeba se z test serveru. Takže zatím čau!